S naší televizí jsme se vydali na zdejší hvězdárnu a vyspovídali pana ředitele inženýra Marcela Bílka o aktuálních úkazech na obloze. Pane řediteli, co mohou naši diváci spatřit na nebi v tomto týdnu? Tak tento týden bude poměrně nabitý událostmi. Můžeme vidět slávnoucí kometu C2022 E3, která je ovšem už poměrně špatně viditelná a ona nebyla moc dobře viditelná ani v té době, kdy měla být právě nejlepší. Ovšem můžeme vidět i další objekty, třeba planetu Mars, planetu Venuši i planetu Jupiter a 22. tohoto měsíce bude krásné seskupení právě planet Venuše, Jupiter spolu s srbkem měsíce. Je možné některý ze zmíněných ukazů sledovat více v detailu přímo odsud z hvězdárny? Tak prakticky všechny. Ony všechny jsou viditelné samozřejmě i z domova, třeba měsíc vidíme, planety vidíme také, ale právě v kopulích hvězdárny jsou umístěné dalekohledy, které mají velké zvětšení, to znamená ty objekty, v nich můžeme vidět samozřejmě mnohem lépe, než bychom se koukali pouhým okem. V jakých hodinách je lidé se mohou jít pozorovat? Tak protože se jedná o noční pozorování nebo večerní pozorování, tak v tomto měsíci je to voleno mezi 19. a 21. hodinou a to proto, aby byla už dostatečná tma. V těchto večerních hodinách, ve dnech od 20. do 22. února, je pro návštěvníky připraven program Tři dny s mlhovinami, hvězdokupami a galaxiemi tak je to vlastně taková mnemotechnická pomůcka pro naše návštěvníky. Protože třeba když svítí měsíc, tak ty, ten, ty slabé objekty, jako jsou galaxie, hvězdokupy právě a e, různé mlhoviny, nejsou vidět, protože ten měsíc se přesvítí. A my proto vlastně návštěvníkům říkáme tak a teďka bude tma, budete se moc podívat pěkně na tyhle objekty, které při tom svitu měsíce nejsou pořádně vidět. Pokud už náhodou plánujete se svými dětmi program na letní prázdniny a místní hvězdárna vás zaujala, v době od 11. do 20. srpna se bude konat 65. letní astronomická expedice v Úpici 2023. Tradiční tábor s nejdelší historií u nás je určen mladým zájemcům o astronomii od druhého stupně základní školy po žáky středních. Cena zůstává stejná jako minulý rok, a to 4 000 korun. Zvězdárny v Úpici pro televizi je S. Adam Horáček.